Dobrý den, hostem dnešní vltavské vizitky je architekt a vysokoškolský pedagog Petr Hájek. Dobrý den. Dobrý den. Tak děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Zdá se, že máte teďka napilno. Ostatně začíná stavební sezóna, tak to asi obíháte, co můžete. No ano, je to tak. Dokončujeme jednu stavbu a máme toho hodně. No, tak dostaneme se k tomu, nedostaneme se pouze k jedné stavbě, ale k celé řadě dalších. Petr Hájek studoval architekturu v Praze na ČVUT a také na AVU. Se svým ateliérem HŠH architekti zasáhl například do podoby Horního náměstí v Olomouci, někdejšího Jiřského náměstí na Pražském hradě nebo arcidiecézním muzeu v Olomouci. Nebo aktuálně právě zasáhl do rekonstrukce rezidence Cibulka. Studio Petr Hájek architekti má náš host od roku 2009. Mezi nejznámější realizace této kanceláři patří Krkonošské centrum environmentálního vzdělávání ve Vrchlabí, revitalizace budov a parku na Zámeckém návrší v Litomyšli, přestavba teras paláce Lucerna pro kulturní účely, dostavba centra současného umění DOX+, rekonstrukce vodárenské věži v Praze na Letné, nebo zvířecí krematorium Věčná loviště, nebo dále mimo jiné expozice Národního pavilonu na Benátském bienále 2016. V červnu se pak bude otevírat nejnovější počin Petra Hájka, tedy koncertní sál v Císařských lázních v Karlových Varech, o kterém dnes ve vizitce budeme mluvit detailněji. Ještě dodejme, že Petr Hájek působí téměř 20 let rovněž jako pedagog Fakulty architektury ČVUT a učí také na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě, kde založil ateliér Virtuální studio. Je zakladatelem laboratoře experimentální architektury a jeho realizace byly opakovaně nominovány na cenu Miese van der Rohe. V roce 2018 se stal architektem roku, to bylo v době, kdy dokončil zmiňovanou dostavbu Centra současného umění DOX+ a rekonstrukci vodárenské věže na Letné pro dům dětí a mládeže a mateřskou školu. Tak jakým způsobem teďka vnímáte ten souhrn? Nezapomněl jsem tam na něco zásadního? Já bych si dovolil takovou drobnou opravu. Litomyšl zpracovávala ještě kancelář HŠ architekti. Jo, dobře, takže to byla teda ještě ta předchozí, teda vaše pracovní, řekněme, adresa. Ano. Dobrá, no nicméně pojďme se zastavit u toho ocenění architekt roku, které jste získala zhruba tedy před 5 lety. Porota tehdy v odůvodnění mimo jiné napsala, že vaše realizace představují výjimečné počiny na poli architektury s přesahy do jiných oborů. No a tak mě zajímá, jak vysoko na žebříčku vašeho zájmu stojí práce s industriálními prostory, protože se nejedná jenom o DOX, vodárenskou věž, také jste rekonstruoval ostravská jatka, ta se proměnila v galerii. Jenom u ostravských jatek jsem vyhrál mezinárodní soutěž, ale nakonec jsme to nerealizovali. Aha, no nicméně zdá se, že ale váš zájem o industriální prostory, jejich potenciál vidíte značný, tak asi to potvrdíte. Ano, i když se to může zdát, tak si častokrát architekti práci a to místo nevybírají. A my jsme se dostali k práci v industriálních, na industriálních stavbách tak trochu jakoby oklikou nebo náhodou. Buď jsme uspěli v soutěži, anebo nás investor přímo k té práci vyzval. A já jsem rád, protože industriální prostory mají velký potenciál, jsou velmi inspirativní. A řada těch staveb, které pochází z 19. století, jsou zároveň velkorysé a zároveň obsahují velké množství umělecko-řemeslných prvků a s těmi se dá velmi pěkně pracovat v kontrastu s těmi současnými exaktními materiály. Hmm. Proč už současné ty nově stavěné industriální budovy nemají takovou kvalitu? Já myslím, že mají. Akorát mají tu kvalitu toho 21. století. A pokud jí tam ten investor a architekt chtějí vložit, tak mají tu možnost. Akorát ty... Děje se tak často? Často se tak neděje, ale to se nedělo ani v té době. Nebo vždycky se nám zdá, že ty zlaté časy byly v minulosti, ale tak tomu není. Dal bych jednodušší příklad, například v nějakém užitém designu, například u židle, tak v 60. letech minulého století
vzniklo řada úžasných designů z plastu a to byla právě ta kvalita toho, té druhé poloviny 20. století, která se v tu dobu zdála mnohým jako mnohem horší než ty období, které byly předchozí. Dneska ty židle a ty designy obdivujeme, vracíme se k ním a častokrát se i kopírují a vychází se z podobných myšlenkových a teoretických základů. Hmm. Když se ještě vrátím k tomu ocenění Architekt roku z roku 2018, tak tam v takovém tom, řekněme, zdůvodnění bylo napsáno, cituji, tvorba reaguje na kontext, zároveň je svébytná a experimentální. Já vlastně bych řekl, že vlastně by to mělo být úplně samozřejmé, že tvorba reaguje na kontext té stavby, pokud se jedná o nějakou rekonstrukci, a zároveň je svébytná a experimentální v tom, že se ji snaží posunout a přiblížit do současnosti. Je to ve své podstatě tím, že toto bylo vypíchnuto vlastně tak neobvykle? No já jsem to nepsal, takže nevím, ale zdá se mi, že to je součástí každého procesu tvorby, nejenom v architektuře. Hmm. No, když se přesuneme mimo jiné také k vaší pedagogické činnosti, tak jak to jde vašim studentům vlastně na ČVUT? A vy jste studoval architekturu nejenom na ČVUT, ale také na AVU, tak pořád je ještě ten zásadní, řekněme, mentální rozdíl mezi studenty, vlastně jak k té architektuře přistupují právě z těchto dvou stran, ze strany ČVUT a ze strany akademie? Já to můžu asi posoudit docela dobře z obou stran, protože ta bratislavská škola, kde působím taky, je ekvivalent Akademie výtvarných umění v Praze. A zároveň to můžu posoudit z hlediska té technické univerzity. A musím říct, že to přemýšlení a ta tvořivá energie těch studentů je stejná. Liší se to jenom v tom, jak mají postaveny ty školy učebný plán. Ale ten cíl, s jakým se pracuje se studenty a jaký by ti studenti měli být, tak je stejný na obou těch školách. Je jiná skladba předmětů, někde je víc matematiky na těch technických školách a deskriptivní geometrie. Na Akademii výtvarných umění je víc teoretických předmětů. Hmm. A kde vy jste se cítil lépe jako student? Já jsem se cítil dobře na obou těch školách, protože každá z nich přišla v tu správnou chvíli. Začínal jsem na technice. Potřebujete získat nějaké základní vědomosti o konstrukci, o stabilitě a na té akademii, která v Praze je mistrovskou školou, protože na ní nemůžete jít od prvního ročníku, ale dneska je to po bakalářském studiu, takže je to taková nadstavba. Já jsem ty školy nestudoval paralelně, ale po sobě a tam jsem se seznámil podrobněji třeba s malířským uměním druhé poloviny 20. století a s řadou teorií architektury a umění, které mi doplnily to vzdělání. Hmm. Kdybyste neabsolvoval tady toto mistrovské období na AVU, tak dělal byste jiné věci? Myslím si, že bych nedělal jiné věci, ale asi bych je dělal jinak. Tam ani nejde tak o tu školu, ale o toho učitele, o toho školitele. Na technice to byla profesorka Alena Šrámková a na Akademii výtvarných umění to byl profesor Emil Přikryl. Hmm. Oba dva úžasní architekti a zároveň úžasní pedagogové a úžasné osobnosti. A to nenahradí žádný učební plán. Váš ateliér Hájek Hulín se zaměřuje také na propojení badatelských projektů a praxe. Také jsme říkali, že jste zakladatelem laboratoře experimentální architektury, tak jak to v praxi vypadá? Ono, vy nevíte,
na co máte ty studenty úplně přesně připravit. Protože když bych uvedl příklad, já když jsem studoval, tak na začátku nebyly žádné počítače a teprve v těch posledních ročnících se začaly se objevovat. To znamenalo úplný průlom a změnu, jak se vytváří architektura z hlediska distribuce stavebních plánů a administrativy. Mohly vznikat najednou malé kanceláře, které nahradily velké projektové ústavy, protože jste byl mnohem efektivnější. No a ta škola má mnohem větší setrvačnost v tom, než se dokáže změnit, aby vás na ten skok, aby zareagovala a aby se to změnilo. A my se snažíme tím propojením té praxe nebo tou implementací té praxe naučit ty studenty, aby se učili kreativně uvažovat nad jakýmkoliv problémem univerzálně. Aby nebyli specializovaní, protože my úplně přesně nevíme, co je za těch pár let čeká. Dnes se hodně mluví o umělé inteligenci. Ještě před rokem jsme nevěděli, že by nám mohla pomoci navrhovat, že by mohla být tak kreativní, že by kromě textů generovala obrazy, že by se mohla zapojit do toho procesu navrhování. A dneska je tady. A možná, že za 2, za 3 roky vzniknou nové nástroje, nový systém uvažování nad architekturou, možná, že nám bude stačit idea, která se potom převede skrze nějaké ty modely, nové modely umělé inteligence, které budou přímo vyvinuty, anebo ona si je sama vyvine pro projektování. To jsou všechno věci, které mě třeba zajímají. Co budete dělat, až vás umělá inteligence nahradí úplně? My nevíme, jak nás nahradí, nebo do jaké míry. Pokud nám pomůže jako nástroj, což je jedna z těch variant, tak si myslím, že to bude ku prospěchu a že je to věc, která nám nebude konkurovat. Ale my to nevíme a já nejsem ani odborník v tomhle oboru, takže moje představivost je velmi omezená. No ale představivost, jak byste naložil s volným časem, je asi poměrně rozvinutá. No měl bych možnost navrhovat těch věcí víc. No, ještě když se pozdržím tady u vaší pedagogické praxi, tak jak je vlastně ta výuka pro vás důležitá? Protože ono to bere na jednu stranu spoustu času, musíte se zabývat celou řadou projektů, právě třeba řekněme studentů, které konzultujete, ale čili je to nějaká energetická časová investice, co vám to vrací? Jste neustále v kontaktu s mladými lidmi a neustále se konfrontován se svěžím přemýšlením. A můžete neustále se trénovat na tom, že posuzujete ty jednotlivé práce a myšlenky. Nemáte někdy pocit, že třeba některá myšlenka je lepší než ta vaše u studentů? Nejenom u studentů. A já myslím, že moje povinnost je vždy, protože architektura není soukromá záležitost. A tu myšlenku neopomenout jenom kvůli tomu, že nebyla moje, ale že jsem povinen ji naopak implementovat do té práce, protože ta bude sloužit mnoha lidem. Že je potřeba tam odložit ješitnost. A nakonec, když jsem studoval řadu špičkových architektur, které se mi líbí, tak pokud jsou známy ty příběhy anebo jsou známy rozhovory s těmi autory, tak velice častokrát oni potom přejímají ty myšlenky zvnějšku a implementují do té architektury. Ne, nemůže to být třeba krádež? Nebo plagiátorství, kdy třeba už jako unavený šéf ročníku a pedagog najednou začne trošku vlastně využívat myšlenek svých studentů. No, když tam uvedete toho autora, tak to krádež není. A když vzniká ve škole práce, tak půlka toho autorství je toho studenta a půlka toho pedagoga, takže tam není asi žádný
problém. Hmm. A když jde někdo okolo a má zrovna dobrý nápad a vy ho použijete, dal bych třeba příklad slavného amerického architekta Louie Kahna, který pracoval pro Salkův institut, slavného amerického lékaře, který se zasadil o moderní výrobu vakcín a očkování. Nechal mu postavit nádherné laboratoře slavné s výhledem na oceán. Je tam takový potůček, který teče uprostřed. Vy když koukáte na ten oceán a zapadá slunce, tak ta zlatá nit od toho zapadajícího slunce, které se pak noří do toho oceánu, tak vám běží až k nohám. Mm-hmm. A to je neuvěřitelně krásné prostředí, které slouží těm vědcům, aby načerpali sílu a inspiraci pro té své objevy. A mnoho z toho, co je v tom návrhu, tak vzniklo z debat s tím doktorem Salkem. Mm-hmm. A nebo i z debat s jeho kolegy, třeba s architektem Baragánem, který mu poradil, aby ten vnitřní dvůr neosázel zelení, ale aby ho nechal tak, jak je. Hmm. Aby to byla taková otevřená náruč do prostoru. A on to použil a samozřejmě toho kolegu Baragána zmínil a zmínil i toho doktora Salka. A já v tom nevidím problém. Dobrá, já nevidím ani problém v tom, aby jsme si dali první píseň, a to tu, kterou jste vybral na pozici číslo 1, skladba Virus od zpěvačky Björk, tak tady z Islandu, tedy teďka do Vltavských vln zazní tato melodie. Proč jste ji vybral? Já tu zpěvačku, jednak mám rád Island a mám rád i její tvorbu, která je vždycky trošku stejná, ale pokaždý jiná. S Petrem Hájkem, architektem a také pedagogem, se bavíme o architektuře, ale přirozeně samozřejmě se snažíme zmapovat také vaši činnost a kontakt se studenty. O tom jsme se tady bavili posledně a přichází nám jako na zavolanou zajímavý dotaz, který náš posluchač poslal na e-mailovou adresu vizitka@rozhlas.cz, čímž vás vyzývám k dalším interakcím, který se ptá: jak je možné zkombinovat učení na ČVUT Bratislavské akademie a ještě k tomu vést vlastní ateliér? Přijde mi, že při tolika činnostech musí být některá upozaděna, která to je. Případně, doplňuji já, není to ještě nějaká jiná mimo tyto uvedené činnosti, kterou upozaďujete z těchto důvodů časových? Já na to odpovím tak. Je pravda, že to tělo klopítá za tou hlavou, ale já to nedělám sám. Jak v Praze, na technice, tak i v Bratislavě mám řadu spolupracovníků, kteří mi s tím pomáhají, a to samé se dá říct i od ateliéru. Já nerozlišuji mezi volným časem a prací. Pro mě je to jeden časoprostor a to mi pomáhá vlastně vyrovnat ty časové deficity. Hmm. Způsob práce a lidi, kteří mě obklopují a pomáhají mi s tím. Dobrá, pojďme se teď dostat do západních Čech, do Karlových Varů. Jaký máte vztah k Císařským lázním a jeho okolí? Protože vy jste rodákem z Karlových Varů, čili to město znáte, tak právě protože jste tam měl tuto realizaci, tady toto, řekněme, rekonstrukci a modernizaci, tak máte pocit, že jako rodák máte určitou výhodu, nebo naopak, tak jak jsme se teď bavili během písně, občas je také velkým přínosem, když má člověk vlastně jako ten pohled odinut? Já jsem tam doma, znám tam mnoho lidí, mám tam mnoho přátel a máme tam i část rodiny, a to je vždycky výhoda, když se vracíte domů a cítíte i určitou povinnost něco zanechat ve svém rodném městě, takže jsem rád, že se to podaří. Ten sál ještě není dostavěný a my ho neděláme sami. Naše část je ta vnitřní vložená, je to koncertní sál, který ale může sloužit i jiným funkcím než jenom koncertní sál. Je to taková, jakoby, dokážete tam
provozovat i například konference, nebo se uvažuje, že by to byl jeden ze sálů pro Karlovarský festival. Mm-hmm. Ale ta samotná budova, tu navrhovali a projektovali její rekonstrukci společnost Intar a kolega Martin Hale tam navrhuje, v té jedné části bude úžasná interaktivní výstava lázeňství. A my jsme jedno kolečko z toho velkého stroje, které se na tom podílí. Hmm. U Karlových varů nejenom v souvislosti s festivalem, ale celkově je vlastně takový, řekněme, oříšek, jak propojit ten lázeňský areál tam kolem té říčky, plný tedy těch hotelů a těch jednotlivých, řekněme, pramenů, které tam jsou, s tím městem, které je potom vlastně trošku stranou. Máte pocit, že je to téma, které skutečně má řešení? Protože vy nejste jenom architekt, ale také urbanista a k tomuhle tomu se právě teďka trošku snažím vlastně přiklonit. No, neřekl bych o sobě, že jsem urbanista. Pokud bychom to chtěli rozdělit, tak bych řekl, že jsem architekt, který fušuje občas do urbanismu, když už to nevyhnutelně souvisí s tím domem a je potřeba ho zapojit do širšího okolí. A Karlovy Vary, si myslím, že nemají to město má neuvěřitelně zajímavou a působivou topografii. Asi každý, kdo tam byl, tak to může potvrdit, protože ty stavby jsou zachumlané mezi ty kopce a ty lesy. Je to takové Rio, akorát tam není dole, tam není ta voda, ale je tam to město. A myslím si, že spíš mají problém propojení toho města, té kolonády, toho srdce celé té lázeňské čtvrti právě s těmi kopci. Mm-hmm. Dřív to propojení bylo intenzivnější, protože tam byly lanové dráhy, teď už jsou tam dvě. Pokud vím, tak byly 3 až 4. Jedna z nich, poté tam zbylo betonové koryto, čeká na obnovení, snad se to podaří. My jsme se tím se studenty zabývali, že by se obnovit mohlo. Je to na poutní místo 3 kříže a myslím si, že by to Karlovým Varům velmi pomohlo, kdyby se podařilo tyhle ty spojky obnovit, které tam byly. No a jak vnímáte vůbec ten zvláštní princip toho, že ta lázeňská část je vlastně, řekněme, velký hotelový komplex těch jednotlivých malých domečků i tedy těch větších hotelů, kde se vlastně neustále proměňuje tedy obyvatelstvo a vlastně to město do jisté míry je vlastně obrovskou ubytovnou. No a to k tomu patří, to je ten charakter. Řada těch lázeňských měst byla více či méně mimo tu sezónu prázdná. Mariánské Lázně typicky řada těch domů neměla plnohodnotné vytápění. A to, co možná vnímáte jako problém, tak je přednost toho města. Ono je tak vystavěno a je tak uděláno. Když se ještě vrátím k té vaší zakázce, tak když architekt dostane takovou zakázku ve stavbě do takové majestátní budovy konce 19. století, co vám jako první blikne v hlavě? Je to výzva, je to limit, je to zodpovědnost? Ne, neskazit to. No. Jak říkají lékaři, to nejdůležitější je neublížit pacientovi. Hmm. A já se na to dívám stejně, protože vy na začátku nevíte, jak to máte udělat. A to je ten největší stres. Ale postupně, když se té práci věnujete, tak přicházíte na řadu řešení, které se pak dají použít. Ale zároveň i to vaše okolí, investor a řada lidí, jak už jsme o tom mluvili na začátku, tak do toho promítají své představy a ty častokrát celou tu věc posunou dopředu. Nebo ji brzdí. No, a to k tomu ale taky patří. Hmm. Ano, někdy se to i hodí.
Ta konstrukce, kterou vy vestavujete do toho prostoru, do toho rozlehlého prostoru, do toho sálu, může připomínat, řekněme, rudou pavučinu nebo nějakou robotickou skládačku, která stojí na speciálních nohách, aby bylo možné přestavět a nějakým způsobem modifikovat. Měl jste v hlavě nějaký předobraz, jestli vás inspirovalo nějaké zvíře nebo něco technického, nebo jste viděl něco podobného někde při cestování po světě, co vás inspirovalo právě k této konstrukci? To, že ta konstrukce je oddělená a že je vložená, tomu říkám, že je reverzibilní, a to tím máme na mysli to, že ji můžete vložit a zároveň odstranit, aniž byste se dotknul té historické památky, což je ale důležitý předpoklad, který preferují i odborníci z památkové péče, aby ta původní architektura se všemi těmi umělecko-řemeslnými prvky byla kvalitně opravená. A ta nová funkce, která tam původně nebyla, protože to byly lázně a my jsme do toho místa, kde byl původně ten úžasný stroj, který distribuoval ty vany s rašelinou do těch jednotlivých koupelen, tak jsme nahradili jiným strojem, který má sloužit hudbě. A ten tvar, a já odpovím, nezapomněl jsem na tu otázku, jenom musím na to trošku oklikou. Ten tvar vychází z nějakých principů, které my do té konstrukce musíme implementovat tak, aby dobře sloužila. Například, ona je na nohách, protože kolem vznikají vibrace a ruchy, jednak z řeky a jednak z komunikace, která vede vedle, tak pokud zmenšíte plochu toho kontaktu s tím základem, což umožňují ty nohy, tak zabraňujete, aby ty vibrace ovlivňovaly celou tu konstrukci toho sálu a najednou to začne připomínat zvíře. A pak už přichází další inspirace, že hledáte ať už ve výtvarném umění nebo třeba v biologii podobné konstrukční principy, které vám zase pomůžou i nejenom v té vizuální tvorbě, ale i třeba z hlediska statiky a z jiných úhlů pohledu dotvořit tak, aby jste měli ten výsledek nejenom kompatibilní s těmi technickými požadavky, ale aby celá ta architektura, kterou tam vkládáte, tak aby byla působivá, aby byla krásná a inspirovala třeba ty hudebníky, kteří tam budou. Máme na řadě dalšího hudebníka, v tomto případě Franka Zappu a jeho skladbu Cosmic Debris. Tak proč jste ji vybral? No ze stejného důvodu. Já mám jako předešlou. Já mám jeho hudbu rád a provází mě už dlouho a tak se o ní chci teď podělit. S architektem a vysokoškolským pedagogem Petrem Hájkem probíhá dnešní vizitka, kterou vás provází Ondřej Cihlář. My se po Franku Zappovi dostáváme k další věci, a sice k tomu vztahu architektury a urbanismu. Vy jste zmínil, že teda do urbanismu jen tak trochu fušujete, že to není váš hlavní obor. Nicméně přesto se vás nemohu nezeptat, když třeba přijedete na nějaké místo, kde jste ještě nikdy nebyl při cestování a tak dál, čeho si po architektonické nebo urbanistické stránce všimnete úplně nejdřív? Úplně nejdřív to takzvaně vnímám přes nos. Já nevím proč. Viděl jsem se potom, čím to je, že ty čichové vjemy jsou tak silný. Třeba když jsem byl poprvé v New Yorku nebo v Benátkách, tak na to nikdy nezapomenu a kdykoliv se do toho místa vrátím. A nebo to vidím i z fotografií, jak se mi právě tyhle ty pachy se mi objeví jako první. A říká se, že Čech je jeden z nejstarších nebo vůbec nejstarších smyslů, které máme. Tak možná, že to naše ustrojení a to vnímání, a nebo možná, že je to nějaký reflex obrany, nebo který nás má nějakým způsobem chránit. Tak já to nemám přes oči, ale mám to právě
přes nos. Tak to mi docela nahráváte, protože by mě docela zajímalo, co jste cítil, když jste stál v Litomyšli tady právě na tom zámeckém návrší, kde jste rekonstruoval a navrhoval také multifunkční sál, protože vy jste využili zajímavého materiálu laminátu, jo. který v tom prostoru samozřejmě je cítit. A dost výrazně. Já to mám teda spojeno naopak zase teda s vodáckým obdobím, to znamená, že najednou v tomhletom sále tohodle toho zámecké, té zámecké architektury a té stavby najednou cítíte něco, co tam nepatří. Jak to vnímáte? A není to vlastně trošku určitý handicap? No, že ten materiál je tak silně cítit? No, já bych to trošku otočil v tom, že dneska, když se pohybujete po řadě budov, aniž byste si to uvědomil, a jsou to třeba nákupní centra nebo jsou to hotely, tak oni mají speciální vůně, které mají na chodbách, mají to v restauracích, zvůní se zcela záměrně a vážně pracuje a jsou to umělé vůně, které mají navodit nějaké pocity anebo zkrátka mají vás možná přimět k tomu, abyste se tam cítil lépe a tudíž třeba i lépe ty věci konzumoval nebo si odnesl jako dobrý pocit, aniž byste věděl, odkud přichází. Tady se musím ohradit, ta vůně lomeno zápach toho laminátu není úplně příjemný. No a já jsem to nedopověděl a chtěl jsem říct, že tohle je syrovej zápach toho materiálu, který teda není úplně příjemný. On postupně vytěká a zmizí je. Teď, když jsem tam byl, tak možná, že jsem si na to zvyknul, ale tolik jsem to nevnímal. Ale za začátku, to je vždycky nějaké období u těchto materiálů, než se to usadí a ten... Ano. Proč jste se rozhodl pro ten materiál do těchto prostor? My jsme chtěli moderní materiál, který by plnil mnoho funkcí, které jsme nám potřebovali. My jsme ho použili jednak na ten multifunkční sál, který pracoval s akustikou. Tam bylo potřeba udělat membránu a nějakým způsobem ovlivňovat a moderovat ten zvuk. Zároveň jsme potřebovali ten samý materiál, protože to byl architektonický koncept, možná by ho někdo označil za formální, použít na mnoho dalších věcí. Ano, tam tak, jsou třeba lavičky v parku, koryto potoka. Lavičky, je tam koryto potoka, je tam gastroprovoz kavárny a laminát má tu velkou výhodu, podobně jako beton, že z něj můžete udělat jakýkoliv tvar. Mm-hmm. Zároveň můžete dávat vlastnosti, kromě barevnosti, třeba i průhlednosti, což je věc, která třeba pro mě je esteticky velmi přitažlivá a vnáší do toho historického objektu, který je z těch pevných a mocných zdí takovou křehkost. A ta křehkost, to světlo, někomu to připomíná jantar, někomu to připomíná plástev medu. Zkrátka to je jedna z ingrediencí, kterou jsme do té historické architektury chtěli vložit. My jsme zmínili, že vy jste použili ten laminát taky jako koryto potoka, což je zajímavá věc k vidění právě tam potom v tom terénu, řekněme, těch exteriérových prostor kolem těch jednotlivých budov. Tak není to vlastně najednou takový cizí prvek do té, řekněme, krajiny vložit tam, řekněme, kus plastu? Je, ale na tom kontrastu je založená ta intervence. Je to jedna z možností, jak s tím pracovat. Tak, abyste ten vodní tok akcentoval a udělal z něj výtvarný prvek. Nebo výtvarné dílo. Na druhou stranu je samozřejmě úplně jiný přístup to udělat tak, jako kdyby to vypadalo, že si příroda vzala ten vodní tok a že tam byl od začátku. A to hlavní kritérium je ta kvalita, s jakou to provedete.
Jak jste vůbec reagovali na kritiku laminátu? Protože památkáři i Kastelán s tím měli trochu problém. Byla to známá kauza, vlastně, která je trochu zaskočila. Tak byla to čistě, řekněme, nějaká jejich v uvozovkách neochota přistoupit na něco nového? Nebo skutečně jste přišel na to, že v něčem ta kritika mohla být třeba oprávněná? Já myslím, že ta kritika byla vcelku laskavá od nich. Přece jenom to kulturní prostředí a i ty osobnosti, které se k tomu vyjadřují, tak vždycky hájí nějakou pozici. Jednak jsme zvyklí, protože naše stavby jsou častokrát velmi kriticky přijímané určitou částí toho publika, které je posuzuje, protože mají v sobě určitý silný názor a ten nemusí vyhovovat všem. Máme tady dotaz posluchače Karla Nového, který se ptá, rád bych se zeptal, proč v naší zemi neexistuje povinnost participace architekta u každé stavby. Stavby, které navrhují stavební inženýři, vypadají zoufale a stavby své pomocí vypadají katastrofálně. Tak samozřejmě je to téma, ke kterému jsem se chtěl také přiblížit a děkuji našemu posluchači za to, že ho nadhodil, protože skutečně celá řada nejenom novostaveb, ale i těch rekonstrukcí, které jsou třeba v souvislosti se zateplováním starších budov, často jim vezmou poměry a i detaily, které navždy zůstanou třeba pod polystyrenem a vlastně se z toho stávají opravdu v souvislosti třeba ještě s výraznou barvou, která vůbec do toho prostředí nepatří, vlastně jako dost šíleným smogem, jo, který kolem sebe vnímáme. Tak pojďme k té otázce našeho posluchače. Já s tím souhlasím a musím dodat, že je to lepší a lepší. Že se pořád zlepšuje to, že se řada těch stavebníků uvědomuje, že architekta potřebují. Z mnoha důvodů to není jen to, aby ta věc vypadala lépe, ale zároveň, aby do ní byla obsažena nějaká idea, protože třeba u rodinného domu to není jenom o tom, že vytvořím nějaký stavební objem, ale vytvářím nějaký kulturní prostředí, který těžce kvantifikuju jenom jako rozměr nebo typologicky třeba jako koupelnu, nebo ložnici, protože v ložnici nemusím jenom spát, když tam mám obrovský okno s terasou, tak tam můžu relaxovat, můžu tam mít i pracovnu. To všechno architekti umí dobře skloubit a umí naslouchat tomu stavebníkovi nebo tomu klientovi a umí mu pomoct nejenom tu věc udělat, aby byla okolím vnímaná esteticky zajímavě, ale umí mu výrazným způsobem zlepšit život. Když se podívám na řadu měst, my bydlíme teďko v Mnichovicích u Prahy, před 10 lety si tam nikdo nevzal architekta, pokud něco dostavoval. Zajel do Hornbachu a postavilo se to. Dneska u těch přístaveb domů nebo u novostave vidím, že všechny jsou dělaný s architektem. To si dovolím tvrdit, že to poznám. A v tom bych byl optimista. Tak to je skvělá zpráva. Na druhou stranu vy jste říkal, že je důležité nejenom tu věc dobře postavit, řekněme mít ji funkční, ale také, aby tam vlastně propojovala ty prostory nějaká idea. Což je také věc, kterou lze chápat nejenom v souvislosti s, například s rodinným domkem, nebo s bytem, nebo s nějakým veřejným prostorem, ale také vlastně s celým městem. A je řada měst a městeček, které pracují a možná více, kteří nepracují třeba se svým městským architektem. Dobrým příkladem je například právě zmíněná Litomyšl, kde při velikosti kolem 10 000 obyvatel máte pocit, že to městečko opravdu řeší každý detail vlastně s velkou rozvahou v konzultaci s architekty a dokonce zaměstnává městského architekta. Teď mohu zmínit, například dozvěděl jsem se, že jeho české městečko Tý nad Vltavou vlastně vypisuje soutěž
než na městského architekta, který tam dosud nebyl. Je to třeba pro vás atraktivní? Byl byste třeba rád městským architektem, že byste měl možnost modelovat vlastně trochu větší prostory než jednotlivé budovy, byty, veřejný prostor, ale celý ten kontext toho města? Přihlásil byste se třeba do soutěže na místo tady zmíněného jihočeského Týna nad Vltavou a stal se městským architektem? No, musel bych něčeho nechat, ale lákalo by mě to. Když bych na to měl čas a prostor, tak by mě to zajímalo. Je to pochopitelně jiný způsob práce, jiné kompetence a jiná odpovědnost. Ale řekl bych taky, že se situace lepší a právě řada měst si po vzoru Litomyšle, která je, říká se litomyšelský zázrak, a ono to zázrak je. A je potřeba se ale uvědomit, že je to 30 let tvrdý práce, což řekl nedávno emeritní starosta Brídl, Miroslav Brídl, že je potřeba si uvědomit, že to trvalo přes 30 let. Nevzniklo to hned, postupně musela vzniknout nějaká kontinuita a ta výdrž, ta je asi nejdůležitější ingrediencí celé té věci, protože ty jednotliví starostové v Litomyšli jeden od druhého přebírali tu štafetu. A když je nějaký úspěch, tak se drží za ruce a přijdou tam všichni. Všichni tam stojí a říkají, to je naše práce. Protože aby se něco postavilo, trvá mnohem delší dobu, než je to jedno politické období toho jednoho starosty. A to si možná chci říct, že možná tohle je důležitější, než mít hned úřad městského architekta, vybudovat kontinuitu. No tak držme palce všem městečkům, které se nechávají inspirovat tady litomyšlským zázrakem, jak jste to říkal, tak třeba i Tým nad Vltavou v tomto ohledu postoupí o krůček dále. Mě by zajímalo, a teď na závěr už nám zbývá chvilka, současná vaše práce je podíl tedy na té rekonstrukci, přestavbě a modernizaci usedlosti Cibulka, která byla v katastrofálním stavu. Teď jsem tam byl shodou okolností nedávno kousek na procházce a zdá se, že skutečně se tam tedy hly ledy a že ta rekonstrukce je na dohled. Tak jak jste vlastně s tou stavbou spokojen a co byla největší výzva v rámci přestavby toho prostoru vlastně v ten hospic, tak jak je plánováno? My jsme zatím ve fázi projektových příprav. To, co se tam teďko děje v té první etapě, to je rekonstrukce takzvaného domku zahradníka, kterou dělá kolega Išek Brichta z nadace rodiny Blčkových. A ten je vedoucím projektu a my jsme architekti těch jednotlivých částí a navrhujeme provoz a opravu těch historických budov a zároveň i dostavbu té lůžkové části, která bude postavená vedle v takzvané východní zahradě. Ta práce je úžasná. Jsme obklopeni velice zajímavými lidmi, kteří pro tu věc dělají velmi mnoho a naším partnerem je vedení nadace rodiny Vlčkových a doufáme, že se nám brzy podaří zahájit stavební práce a získat stavební povolení. A ten termín je velice brzo. Chtěli bychom, aby se, nebo pracujeme na tom, aby se celé to zařízení otevřelo někdy v roce 2026 na podzim. Držím palce. Každá taková rekonstrukce, dostavba nebo modernizace má v sobě nějakou kruciální otázku. Jaká byla právě v souvislosti s tímto prostorem pro vás? Ta zásadní. No zase se vrátím k tomu, neublížit té památce a dostat dovnitř to, co tam potřebujeme
A to hlavní, co tam je, je péče jednak o ty děti a o pacienty a péče o ty pečující. Ono, ta usedlost bude takovým malým městečkem, které musí splňovat standardy zdravotnického zařízení a zároveň musí být krásným prostředím, kde může relaxovat nejenom ty rodiny, ale v určitém smyslu i ten personál, který se tam o všechny potom stará. Tak snad to dobře dopadne a stihnete termín. My už teď musíme stihnout termín konce našeho dnešního setkání ve vizitce, kterou právě posloucháte. Máme tady další tři písně, ze kterých může zaznít už jenom jedna. Tak kterou byste vy vybral na závěr, na rozlučku? Já si nepamatuju, co tam máte. Je tady Midnight Blues, nebo Philip Glass, anebo Iggy Pop. Tak asi Iggyho Popa. Tak my bychom poprosili tady o volbu Iggyho Popa, který jeho písnička Stooges zazní. Skladba teda 1969, on to naspíval s kapelou Stooges. A proč jste ji vybral? No, je to hudba, která mě provází od mládí. Tak já jsem se narodil v roce 70, tak to bylo jenom rok předtím. A je to velká osobnost hudební. A ta hudba je krásná, přitahuje mě. Tak to je skvělé. Skvělá tečka. My se loučíme s architektem a pedagogem Petrem Hájkem. Mnoho štěstí do všech dalších realizací a hodně sil. Děkuju. Od mikrofonu se loučí Ondřej Cihlář.